Malička, ty jsi furt u mě. Teta včera se sebrali z Německa, dajta. Ano, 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 ano. Tady další střižená čuba. Jo, ono. Tě oni mi podrážej staty. Já vím, že se zakousou. Hele. Hele, koukaj, se zakousa. Ta střižená za krkem. To je pěkně drží, ty vole. To je dobře. Ona má bílý drápky ještě. Au! No, bílý drápky. Moje noha. Radku, pojď na fotě tady. Jau. Pardale, co ty tady děláš? Víš to? Ta střížená fena. To je za tím pravým uchem. Teď tam zůstává pejsek. Hele, tam má nejmenší, asi má míč, tyvo. Hajzel a on do ní kouše.